Dobrý den, po týdnu se s dalším komentářem pro FX3CZ hlásí Patrik Urban. Minulý týden americký dolar oslabil proti australskému dolaru a kanadskému dolaru, posilnil proti sterlingu a novozélandskému dolaru, taková zajímavá kombinace. Proti zbytku hlavních měn spíš tak konsolidoval, často se nám vytvořily takové ty doji svíčky, že to je svíčka, která má otevírací a uzavírací hodnotu poměrně blízko sebe, značí takovou nerozhodnost. Většinou doji svíčka není signálem k nákupu nebo k prodeji, spíš je to signál, že trend je u konce a existuje šance na obrat, ale sama ta doji svíčka není signálem. Pakliže se vytvoří doji svíčka a dojde k proražení maxima nebo minima, tak by to teoreticky mohlo značit, že o pokračování trendu, pakliže dojde k proražení, že o vesměru trendu, anebo obratu, kdyby došlo k proražení, že na druhou stranu. Tento týden bude opravdu velmi náročný, protože každý den je doslova nabitý zprávami. Já bych se zaměřil na tři zprávy. První bude, nebo ty tři nejdůležitější zprávy. První bude inflace v eurozóně v úterý. Ta následně rozhodne o krocích Evropské centrální banky ve čtvrtek. Páteční zprávy z trhu práce ve Spojených státech samozřejmě budou hrát roli, to je jasné, ale pakliže nedojde k nějakému velkému zvratu, k nějakému velkému překvapení, tak si myslím, že tentokrát NFP půjde trošku do pozadí a trhy budou stále vstřebávat ty kroky, které oznámí Evropská centrální banka ve čtvrtek. Co se týče těch kroků, tak je velmi pravděpodobné, že dojde ke snížení sazeb. Teď se mluví o možnosti dalšího kola těch dlouhodobých půjček, že už jsme měli dvě kola. Prostě uvidíme, teď odhadovat, jak se bude situace vyvíjet, je opravdu velmi náročné. A tento týden speciálně platí, že se budeme na ty grafy opravdu dívat jenom technicky a prostě necháme ty fundamenty stranou, protože kdyby došlo k nějakému překvapení a vytvořila by se nám prostě jedna obrovská svíčka, ať už nahoru nebo dolů, tak prostě ta svíčka potom zase bude hrát roli. Takže já bych se nedivil, kdyby spousta lidí ve čtvrtek a v pátek vůbec neobchodovala, protože prostě můžeme vidět takové ty typické pohyby, kde prostě spadneme o 100 bodů a potom vzrosteme o 150 a potom se spadneme o 100. Jo, samozřejmě obchodovat v průběhu těch zpráv nebo těsně před zprávami je to takové zajímavé a že je v tom adrenalin, ale já bych to nedoporučoval, protože ono to pravda někdy vyjde, ale většinou to nevyjde, takže já prostě ty zprávy moc prostě neobchoduju. Na druhou stranu, že kdyby se prostě vytvořila nějaká opravdu pěkná svíčka, tak můžeme obchodovat potom na základě té velké svíčky. Já vám ještě ukážu tady graf euro proti dolaru. Tohle je týdenní graf, který je krásně vidět, ta doji svíčka. Máme knot nahoru, knot dolů, otevírací hodnota je 36,20, uzavírací hodnota je 36,32, takže prostě tady, že euro v průběhu týdne získalo 10 bodů, takže taková konsolidace, teďkon teda zatím, že ho jsme otevřeli, ale prostě zatím je ta svíčka červená, nehraje roli stejně. Myslím, že bude hodně záležet na té inflaci, pakliže inflace že vzroste nižším tempem, tak by euro mohlo oslabit, prostě uvidíme. Takže tady pravda první taková zajímavá informace, kterou nám tento graf může dát, je ta, že ve čtvrtek se nám vytvořila tato svíčka a potom v pátek máme vyšší maximum. Taková svíčka, a uzavřeli jsme nad tím maximem, taková svíčka velmi často značí obrat trendu, to je pravda, nicméně pro mě kvůli tomu, že jsme pořád ještě pod těma třema klouzovýma průměrama, pod tím klouzovým průměrem 10, navíc, že krásně jsme v pátek se dotkli a pak jsme zase trošku spadli, ne, že by to byl nějaký velký pád, ale prostě dotkli jsme se a potom jsme spadli o kolik, 50,
no, jenom o 20 bodů. Nicméně pořád ještě prostě jsme pod tím klouzavým průměrem 10, co značí, že ten trend je opravdu jako silný. Tady, i kdyby jsme se dostali zpátky někam na 37, tak prostě já bych pořád raději prodával, nežli nakupoval. Že teď ten trend, který je daný, že jsme pod těma třema klouzavýma průměrama, ty klouzavý průměry mají jako dobrý úhel mezi sebou. Takže ten trend je opravdu silný. To, že jsme se udrželi pod 36,70, tak to značí, že prostě cesta k těm 35 je zatím otevřená. Pakliže nedojde tady k nějakému, že jo, prostě velkému překvapení ze strany Evropské centrální banky, tak já bych raději pořád měl short nežli long. Sterling. Na Sterlingu jsou zajímavé dvě věci. Za prvé, že jo, konečně po půl roce jsme propadli pod tu nahoru mířící trendovou čáru. Jsme pod těma třema klouzavýma průměrama, navíc jsme vytvořili nižší minimum a nižší maximum. Jo? Tady třeba, že jo, tady jsme vytvořili podobnou formaci, ale jakmile jsme prorazili nad tohleto předcházející maximum, tak to značilo, že prostě ten uptrend bude pokračovat. Zatímco tady, že jo, jsme se dostali, pak jsme prorazili, no a teďkon jsme pod tou trendovou čárou, pod tou zónou, která pro mě byla důležitá, těch 68-20, takže já bych teďkon shorty. Prostě jsme teďkon pod touhle dolů mířící trendovou čárou, kdyby jsme se dostali někam na 68-20, tak prostě short. Tady to vypadá dobře, protože tady si dokážu poměrně snadno představit, že bychom mohli spadnout až někam k 65. No a 65 je první cíl a druhý cíl, jo, tak to je těch 62-40, kde máme spousta předcházejících maximálních hodnot, minimálních hodnot. Takže tady to teď vypadá docela dobře. Samozřejmě pokud by došlo k průrazu nahoru a pokud by jsme začali obchodovat znova někde u 69, tak by to značilo, že ta korekce je u konce a ten průraz dolů jako není platný, ale zatím to vypadá do shortu dobře, takže tady ty shorty, myslím, dávají smysl. Dolar proti švýcarskému franku, my jsme se tady vrátili, že jo, rostli jsme, pak jsme se vrátili, dotkli jsme se toho supportu na 89,37, šli jsme o pár bodů níž, ale relativně jsme ho respektovali velmi přesně, takže tady tohleto minimum by pořád ještě mělo fungovat jako support a já bych tady raději pořád ještě měl dlouhé pozice nežli krátké. Vlastně i kdyby jsme se vrátili někam k 89, což je jenom 50 bodů, takže zase jako, že není to daleko, tak pořád bych radši do longu nežli do shortu. Do shortu bych tady nešel, protože prostě nevidím proto důvod. Kdyby se nám vytvořila velká svíčka a dostali bychom se až někam prostě k 91,20, tak potom tam short možná. Ale zatím tady ne. Pak máme dolar proti japonskému jenu. Tady jsme se, bože, minulý týden jsme se odrazili, vrátili jsme se na tu nahoru mířící trendovou čáru. Takže teoreticky bychom ji pořád ještě mohli považovat za platnou. Díky tomu, že tady jsme pravda prorazili, ale vrátili jsme se zpátky, že ten knot je poměrně dlouhej. Navíc máme tady tyhle ty dlouhý stíny. Ono to teda pořád ještě vypadá, že budeme útočit na ten support kolem 100,90. Všimněte si, že máme nižší maximální hodnoty, nižší minimální hodnoty a tady museli bychom prorazit někam na 103, aby to odstranilo ten směr. Prostě dokud jsme pod 102,75 nebo dokud jsme pod tou zónou 102,70 až 103, tak raději short. Pakliže na to teď nemáte prostě toleranci, tak ta chvíli počkat, pakliže tady takhle ta konsolidace bude pokračovat ještě chvíli, tak potom, kdyby došlo k průrazu pod 190
a uzavření na denním grafu pod 190, tak short jako víno. Tady by to vypadalo velmi pěkně. Kdyby jsme se odrazili, vytvořila by se nám velká zelená svíčka na 102,70, tak potom long. Ale zatím prostě, dokud jsme v této zoufalé zóně, jo, těch 101 až 102,50, tak možná je lepší nápad vůbec neobchodovat. Tady já jsem očekával, že prorazíme, že zatím prostě se tak evidentně nestalo, pořád ještě se držíme nad tím supportem, ale ten tlak si myslím, že neustává. Já jsem tady měl short na euro proti japonskému jenu. Já jsem ho v pátek uzavřel po dvou týdnech, vlastně po tom, co jsme se vrátili na tohleto minimum, nebo prostě 10 bodů nad tímhletím minimem, tak no, 138,22. Někde prostě tady jsem měl ten limit. Já si pořád ještě myslím, že prorazíme níž. Pořád ještě ty shorty vypadají dobře. Nicméně mám obavu, že prostě tady můžeme zůstat v tomhletom zoufalým pásmu těch prostě 138,20 až 139,20. A kdyby jsme tady konsolidovali ještě prostě pár dní, tak zase to potom snižuje šance, že prorazíme níž. Takže já teď ten short už nemám. Pravda, mohlo to být lepší, ale zase, že o těch 200 bodů, tak to zase není nejhorší výsledek. Pakliže ty shorty pořád ještě držíte, pakliže máte toleranci na ty dlouhodobé pozice, tak je prostě ty shorty pořád držte, stop loss na break even, aby náhodou prostě vás to nevykoplo a neměli byste ztrátu. Ale myslím si, že pořád ještě cesta k těm 136,50 je otevřená. Kdyby jsme se vrátili někam na 139,60, tak já bych tam dokonce uvažoval o dalším shortu. Ale zatím to, že jsem tu pozici držel takhle prostě dva týdny, tak už bylo na čase, aby jsme prostě prorazili, a zatím se tak nestalo, takže už se mi to nechtělo držet. Ten Sterling, tady krásně jsme se dotkli ve čtvrtek, že jo, toho supportu, zase všimněte si, jak je to opravdu jako na pip přesně čekat na tyhle ty pozice. Spousta lidí to tak dělá, prostě sledovat denní graf a mít opravdu jako úzký stop loss, a pravda, že jo, můžete mít 10 ztrát za sebou, jenomže když ztratíte, že jo, 10x 15 bodů, 20 bodů, tak je to pořád ještě relativně přijatelný, ale potom můžete získat opravdu dobrou cenu a najednou máte prostě potenciál, že jo, v řádech stovek bodů. Takže zatím tady to vypadá dobře. Kdybychom se tam vrátili, tak bych ještě jednou, já jsem teda tady nenakoupil, ale kdybychom se tam vrátili, tak bych tam nakoupil, protože si myslím, že ještě neprorazíme, že by to chvilku mohlo ještě trvat. Pak máme australský dolar. Tady to pravda vypadalo, že ten uptrend je u konce, že zůstali jsme pod tou dolumířící trendovou čárou, nicméně všimněte si, že tady tato konsolidace zůstala nad touhletou, nad tímhletím supportem těch 92,02, no, nebo prostě 92 plus minus pár bodů. No. Tady potom, že jo, ve čtvrtek se objevila velká zelená svíčka, uzavřeli jsme nad, navíc v pátek se vytvořila doji svíčka a to minimum bylo nad maximem předcházejících. Takže tady prostě to vypadá teď, že bychom mohli pokračovat v růstu, že já bych logicky tady nešel do longu, protože prostě vstoupit pár bodů pod supporte, pod rezistancí, která je daná tuhletou dolumířící trendovou čáru, tak je nesmysl. Ale prostě tady to pořád ještě vypadá, že bychom mohli růst. Kdyby došlo k průrazu pod 92, tak short. Novozélandský dolar, tak tady zase jsme se dotkli poměrně pěkně, že jo, tato zóna, no, někdy to tak pěkně vyjde, že jo, kdybych tu trendovou čáru nakreslil o pár bodů níž, aby jsme se dotkli těch předcházejících maximálních hodnot, tak by to nevypadalo tak pěkně, ale prostě občas to vyjde opravdu takhle jako pěkně, přesně. Já bych tady šel do shortu na těch 85,50, 85,70. Prostě vstupovat do shortu tady se mi nechce, ale do longu bych tady taky nešel. Takže short na vyšších hodnotách. Kanadský dolar, tak ten tady pokračuje v posilování, že ten pár jde dolů, to znamená, že kanadský dolar posiluje. Já bych tady prostě další shorty, dokud jsme pod těma třema klouzovýma průměrama, tak shorty, a cíl
je tahle ta dolů mířící trendová čára, prostě ten support. Tady myslím si, že můžeme spadnout někam na těch 0,7-10. Kdyby došlo k tomuhle pádu sem, tak tady potom by to stálo za krátkodobý long. Mně se líbí, když se cena dostane přesně na průsečík mezi dvěma supportama nebo dvěma rezistančníma linkama. Ale tady prostě zatím shorty. Euro proti sterlingu, my jsme tady, pravda, že po tom, co jsme tady otestovali tenhle ten support, to je z toho měsíčního grafu, to je tohleto předcházející minimum, právě proto je důležitý se dívat i na tyhle ty opravdu dlouhodobější grafy. My jsme se tady odrazili, šli jsme trošku nahoru, já bych rád vstoupil do shortu na těch 81,68. Já si myslím, že euro bude trošku níž ještě. Protože prostě tady, že máme sérii minimálních hodnot, sérii nižších minimálních hodnot, sérii nižších maximálních hodnot. Takže i kdyby jsme tady najednou vzrostli někam prostě na 82, tak pořád ještě bych radši měl krátký pozice nežli dlouhý pozice. Myslím si, že z dlouhodobého hlediska na tom týdenním grafu, že tohle je týdenní graf, i kdyby jsme se vrátili někam na 82,50, tak prostě pořád ještě to vypadá dobře. Takže pro mě tady je to relativně jasný, shorty. Samozřejmě pakliže dojde k nějakému překvapení z Evropské centrální banky a euro by rostlo, sterling pravděpodobně nebude růst, takže to by poslalo euro proti sterlingu nahoru, ale nemusíme si to komplikovat, prostě můžeme se dívat na každý graf zvlášť. Takže já bych tady raději shorty. Teďkon pár těch dalších grafů, na který se díváme. Sterling proti australskému dolaru. Tady jsme se, nevím, proč se mi to takhle občas, proč to vypadá tak špatně. Ten graf tady byla taková nějaká chyba. Prostě jsme, že jo, na té nahoru mířící trendový čáře. Kdyby jsme prorazili nad maximum, tak by to mohlo značit, že odraz a další růst. Já bych tady prostě, tady to vypadá spíš na long. Sterling proti švýcarskému franku, nevím, proč se mi tady tohle to děje. Sterling proti švýcarskému franku, že jo, tady zase prostě žádný velký překvapení, prostě dotkli jsme se těch 51, pak jsme se vrátili zpátky na 50. Proto jsem říkal minulý týden, aby jsme uzavřeli, že jo, ty pozice na 51. Tady prostě teďkon, tady nic. Do shortu bych nešel. Kdyby jsme spadli někam na 47, tak začít si budovat další dlouhou pozici, ale prostě tady teďkon nemá smysl do té pozice vstupovat. Měli jsme tady, že jo, krásný pohyb, většinu toho pohybu jsme chytli, takže nemá smysl vstupovat znova a nějak riskovat. Sterling proti kanadskému dolaru, tady to teď vypadá dobře, že jo, prorazili jsme pod tenhle ten support, máme tady sérii nižších minimálních hodnot, nižších maximálních hodnot, jsme pod těma třema klouzavýma průměrama, takže short, první short 82, druhý short 82,70. Euro proti kanadskému dolaru, tady jsme v tomhletom pásmu, že jo, jsme pod těma třema klouzavýma průměrama, si připadám jak zaseklej gramofon, prostě pod těma třema klouzavýma průměrama, pod tou dolů mířící trendovou čárou, pod tím supportem, tak proč vstupovat do dlouhé pozice? Jenom krátká pozice na vyšších hodnotách. Australský dolar proti kanadskému dolaru, tady jsme se nedostali zatím na tuto zónu rezistance, kde bychom mohli otevřít short. Zatím jsme se tam nedostali, pakliže chybělo pár bodů. Nicméně, kdybychom se tam dostali, tak short. Euro proti australskému dolaru. Tady se dostáváme velmi blízko týhletý vyznačený zóně 45-50. Na týdenním grafu to vypadá docela slušně, že tady jsme to už otestovali dvakrát, myslím si, že máme ještě šanci otestovat jednou předtím, než prorazíme potom níž a budeme cílovat těch 41-30. Takže tady bych pořád ještě do shortu, pokud možno na vyšších hodnotách.
No, aspoň těch 47,50, no, někde tam. Australský dolar proti novozélandskému dolaru, konečně jsme se dočkali toho průrazu nahoru, tady už tady ty pozice taky držíme, kdo ví jak dlouho, takže tady je to teďkon jasný, prostě držte ty dlouhé pozice dál, není potřeba si to tady nějak komplikovat. Kdyby jsme se vrátili na těch 0,9,10, tak tam můžeme klidně přidat série vyšších maximálních hodnot, vyšších minimálních hodnot nad třema klouzavýma průměrama, nad rezistancí, nad předcházejícíma maximální hodnotama. Prostě proč tady vstupovat do shortu? Nemá to smysl. A pakliže držíte, držte dál, pakliže nedržíte, tak vstupte do longu při pullbacku. První cíl je 1,12, pakliže máte trpělivost na dlouhodobější pozice, tak prostě nechte si tuhle tu pozici na nějakým podúčtu a nechte ji otevřenou 2 roky, protože tady prostě půjdeme vejš. A nakonec zlato, tady jsme prorazili níž, tady to vypadalo velmi pěkně, já jsem očekával průraz níž, i když jsem prostě na to nechtěl spekulovat, prostě žádnou pozici nemám, ale evidentně, jako přišlo mi to logicky, že prorazíme níž, k tomu pohybu došlo, takže teďkon prostě cílujeme těch předcházejících, že jo, 1180, mám pocit, že teďkon je to spíš otázka, kdy se tam dostaneme, nežli jestli se tam dostaneme. Takže tady, pakliže máte krátkou pozici, tak bych ji držel, pakliže tu krátkou pozici nemáte, tak vstoupit do shortu na 1275, take profit 1180, anebo tam můžeme dokonce i obrátit. Myslím si, nebo divil bych se, kdyby takhle důležitá support zóna, jako je 1180, kdyby prorazila hned na poprvé. Myslím si, že tady prostě dostaneme se tam, budeme tam chvíli konsolidovat, několikrát se odrazíme a teprve potom možná propadneme níž, ale nemusíme si to teď komplikovat, prostě pakliže máte krátkou pozici, tak ji držte, pakliže krátkou pozici nemáte, tak na vyšších hodnotách. Takže to je pro tento týden všechno, úspěšné obchodování a těším se na příští týden. Mějte se, naschle!